Co? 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 Co?
Přijme hru. Jo. Jo. Budem to zkusit na to. Vydání, jo? Vydání, jo? Nevadí. Jo, to jsem si vzal. To vzal litr. To vlastní druhou.
vzali nemoci, já si chodil, že to tady nemohu zvolit. Třeba ne, jenom se projdeme a budeme. Co je za to? Tak jo, od čeho je ten košíček? Jaký košíček? Já, Pepa dal, to bylo.
Volej. Volej na hlej. No možná lízal. No včera večer. Tam ho přijde. Tomu nevěřte. Prdání. Tak.